Tak fajn, už bych měl začít live streamovat teď někdy. Takže tam jsem už kreší, že jo, nějak třeba. Co? Kreší, už seš tady, kreší, No, já kreší. jsem tady. Výborně kreší, výborně. Celou dobu jsem tady byl. Výborně kreší, výborně. Tam si zapínám Action Barry. Já Action. teda ještě udělám maličkou věc, podstatnou celkem. Jich nemoc, mám na Facebook odkaz na live stream, protože proč ne? Jak se to seká? No, oni mi chtějí dát pryč moje zelené věci. Nechtějí, abych byl zelený. Se budu muset stáhnout to. Co prosím? Addon. No, napad na Na pytlíky? GS-ko. Na GS-ko. Ne, pytlíky mám rád tak, jak je mám. Já ne. Páč, jeden pytlík třeba používám jenom na věci a zbytek používám na luty a tohleto. Tak, teď konečně můžeme začít. Když už jsme tady tak u toho. Kde je ten Crash? Dáme mu pusu. Protože to je snad to nejvtipnější ve Vovku. Oh my Never god. mind. Tak já jsem udělal ten tvůj questione poli. Zapnu No tady live stream. a dalo ti to dvojku, což nechápu. Já taky právě ne. Já jsem udělal, zabil se mi ty plíčky, to jsi udělal taky? Tyhle ty, no, jasně. Jo, Teď máš The Lesson of Shield Pride, nebo něco takového. Jo. To je divný. Kdybych si měl ten interface jistě nastavit, protože tady na té postavě je jinak, že jo, než bývá jinak jinde. Počkej, tady ještě Action Barry, jo. Ten. Okej, to by mohlo být dobrý. Tak a jinak jsem si založil ten, kdo se kouká, Priesta, Monka a Crescendo s BMXou, nevím kde je. Hej, to je Tamhle. hustý. Jak ona A úplně Kryšice. roztáhne ty drápy. A A Kryš pak si když udělal dopadne, tak Kryšici. jak jenom. To je jasný. Hua! Ninja style! Pihoun! Tak, jinak tohle by byla možná dobrá série, když se nad tím tak zamyslíš. Já jsem teda Monka ještě nikdy nehrál, což bude určitě zázrak, kdybych... Bam! To máme zabít? Jo. Tak to zabijem. Bude to dávat... Dalo ti to? Jo. Výborně. Každý Ale bude dělat dává jedno, to ať to rychleji. strašně malý ty damage tady dávám. Já Není taky to nevím, jak druid jak to prostě. ovládat. Tak oni jsou spíš na to, na, třeba na manka nebo tak, jsou lepší. Bam. O to mi nejde, ale tak třeba když to vezmu z porovnání s Feral Druidem, tak prostě Feral Druid přijde a dává IKáčka zatímco. Ahoj, píše někdo. It is too far away. Tak Jinak, Krši, tohle taky nechápu. zdravím. My bysme... Počkej. Přátelé. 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 Kill me. My bysme v podstatě... My jsme spojení teďka summon linked friend, to vidíš, že jo? No. No, tak tím se portujeme na sebe, že jo? No, tím, že jsme spojení přes recruitment and friend, tak by nám to mělo dávat větší XP, ale já nevím, proč ne. Jestli to nebude guildou spíš, nebo něco takového, víš, chápeš? Gildou to bude, protože Gilda dává větší XP. A když tak řeknu potom panu Dbažinovi, aby se zastavil a... To už jsi mrtvá? To bude... Já už jsem to udělal. Já taky. Complete. Ale nevím teďko To už jako... mám trojku, jo. To je nějaký psycho, ne? Mě štve, jak mě to, jak mě nutí normálně, abych se zbavoval těch zelených věcí. Neplač, Crashy. Co mám tady Jo, dělat? tady musíš jít k němu a takhle chytnout tady tou... Ten mráček kolem něj a tady musíš jít nahoru a musíš sebrat ten... Musíš sebrat ten tempel, co tam je, nebo... Počkej, počkej, jaký Tempel. mráček? Jaký Mráček kolem mráček? něj to jakoby bliká, ty tam to musíš kliknout takovou ručkou. Kde? No a tím, co ti zadal ten úkol. Joha. Hele, už to mám. Hua, čau, Crashy. Teď někoho zabít? Já měl zabít? Ne, Střískáme aha, ho. ty už jsi to udělal dobře. Z, hučo. No ty jsi to chytil totiž za mě, víš? Čs, aha, čs.
píše nějaký Marek Berko 145 JJ. Čo? Čo? Tady nám to pomůže ten Nigas teďka, co nám zadal ten úkol. Jinak kdyby někdo měl prodám HS, K za lolko a CC nebo prachy. No ban plus tanks. Takže ban tanks. Já tady jenom dám nějaký ban a hned se vám budu věnovat, promiň, já se budu musím věnovat teďka tobě. To je dobrý, já zabiju sám. Ne, on tě pomůže stejně ten, víš. To je dobrý, abych ho zabil, ale. Čekaj, já mu dám ten. Bam! Má úplně low damage. Jo, já vlastně musím na to a pak na ně nesmím to šáhnout. No jasně. Jasně, tak aspoň chápu trošku toho manka. Vidíš, jau. Jsme ho zabili sami. Cash bych ho dostal, že? Uživatelské jméno. Já se musím přihlásit na notebooku, protože já jsem přihlášen na počítači a nechci vyjíždět to, protože pak to vypadá fakt divně. Teď si pamatovat heslo. Jakže to je? No, ono už to je, ale to je jedno, tak zabijeme ještě jedno. Nevím, jestli... Ne. Počkej, co to zabíjíš? Aha. A jsem ho zabil znovu, víš? Přežer se. I need a target something first. No, musíš teďka kecat k tomuhle týpkovi. Já vím, no, jasně. To mi došlo. Ale já jsem do něj začal útočit znovu a nechtít se. Tak už jsem ho chtěl domlátit. Handy. Yeah, I'm the fuck up. Skype ad. Nie, pěče, ty jsi zlý. Já vím, že jsem zlý, takže ti dám... Ne, bandám ti time out. Tak, to je spravedlivé, bych řekl. Mr. Crash, počkej, proč to mám takhle? Ne, já jsem si vypl mapu. Nechce, zase jsem si vypl, dobrý. Ty už jdeš, jo, ty jak si to můžeš dovolit vůbec někam jít? Jasně, že jdu. Nesmíš se zastavovat kvůli nějakým špatným věcem. Jsem kvůli tomu, aby si zvypnul něco, nebo hej. Zapnul. Hej ten Crash. No, ty už čtyrka, ty jo. Já nevím, mě to jde rychle, to je nějaký podezřelý. Sherry... Nemáš online do bažinu? Nemám právě, že by tě pozval, a já nemůžu pozvávat tam, blbost pozvat sam sebe, že jo. Tak, je tu pěkná fůra lidí, 8. Hello. Takže opakuju znova, Chris je založil... Maga... It's right, Chrisi. Jo? Založil jsi s Magiče. Prosím tě, abych se urát mluvil. Šamana. To nechci. A počkej, tohle já si tady ještě dám takhle a tohle si přesunu sem. Tak, teď to vypadá hezky. Já jsem se založil Manka. Protože ho chci zkusit, když už jsem si to koupil, jak to vypadá, když ho asi hrát nebudu, protože už to takhle vypadá dost zajímavě. Já mám radši ranžety, tamty. Stolen training supplies. To je jak supplies, motherfucker. Takže já myslím, že máš zabít tyhle, ne? Ale tyhle taky. Stolen rescue, jo, tak ne. Já nevím, kde seš. Jo, tady seš. Ha, tam má. Blast. Myslím, helfnu. Jo, jasně, z nich mám sbírat ty srajdy, majdy. A dvojka tamhle, okej. Ten je můj. I don't give a fuck. Ha, z tohohle padly dva. Mně spadly tři. Co dělá ta... Uuu, viděl jsi to? Já to viděl. Počkej, musíme jít teďka tamhle k tomu, rozbitýmu tomu. Když už jsme tak u toho. Hej, tenhle jde do mě. Ten tě fakt chce. Ahoj. Čekej, tady musíme rescue the car driver, tady seš. Tak ho jdeme rescue note, to je blbost. Tak lidi odchází, koukli se odchází, baví vás vovko. Teď se to laglo, počkáte, já se jenom jít do rychlosti kouknu, ztracené snímky, nula. Nula ztracených snímků. Čekej, tady bych... Já jsem nic neudělal a ono to zachránilo, nebo? Co to je? Já teďka nikoho zabít nechci. Už to máš, Crashy? Ne, ten... To s tím autem nebo něco takovýho. A rescue driver, no. I need a target something first.
Hej, nech mě. Máš ho? Jo, už. Ale zabiju ještě tohodla. Tak a jinak tady mám takhle vzadu schovaný Big Shop, bych ho neschodil na notebook nebo na svůj počítač. To by nedopadlo hezky, načáč si polu green screen. You have Barnett talking in Minecraft Orphan Room for 60... něco tamto sekund. 6000. 600. Mohl bych si děkuju. Complete quest. Krši, baví tě to co? Že tě to baví, přiznej se, že tě to baví hrát se mnou. Přiznej se Krši, to nezapíneš. Já chci na svého droida. Je, yeah, pláštík. Pláštík forever. Prodáme tady tyhle ty perly. Tohle prodám, tohle. OK. GG. Takový plášť už ze začátku, ne? GG. Dostanu i ramena, co? Myslím, že jo, ale nechci kecat. Protect the Aisha while she meditate. Ještě další questík jsem si nevzal. I tu byl jenom jeden? Jo, takhle. Ty jsi si nevzal ani ten jeden. Ano. Výborně. Výborně vyřešeno, pane. Mám takový silný pocit, že tohle vysílám moc ve vysoké kvalitě. Pojď Crashy, musíme tady zabít všechny zaživa. Já jsem tady dělal s Hunterem úplně na pohodu. Předtím, co jsem hrál. Vždyť jo. Not enough energy. I do not have a target. Co, počkej, schválně, čtyřka. Čtyřka, wow, yeah, motherfucker. A než to vykástím, tak už jsou mrtví. GG. Zajímavý, mě se to načítá. Mě tenhle stream je teďka teprve, jsem ani nevešel dovnitř, teďka co koukám. Je zpoždění jak svině, přitom... Tyvo, na tom se naklikám teda, jako. Se naklikám jak svině. Šaman používá. Oni jsou mrtví nebo co? Oh yeah! Myslím, že to nedává žádný damáž. Roll a short distance, to je zbytečný používat. Jde na energii, hajzl. Nechápu, proč se mi to furt načítá, jako. Co když dám kvalitu nízká? Oh, už. Hello. Complete quest, accept. Bam. Oh, čum na to, jaký borec. Už jsi taky 5k, dobrý Krši, dobrý. Kolik máš procent? 48. No, já 24. To je divný Krši, to je divný. To je prostě divný Krši, to je divný prostě. To je divný. Jo, tady budou ty. Proč jsem se dělal v barvách zelený teda? Když nakonec tu zelenou ze mě slíkli. Dostaneš potom zelenou. Já chci zelený věci. Dostaneš potom zelený věci. Ať jsem to, si je přeskinu a bude. No, taky můžeš. To jsem ještě nezjistil, jak se dělá, ale to bude dobrý. Co máme zabít? Fetafa tam. Tady jsou ty fetafa tam, pojď sem. Ty opice, no. Hua! Ježišmane, to jsem nechtěl. Máme z nich něco dropovat, nebo? Ne, máme prostě zabít. To ujde. Neumíš česky, teda anglicky? Ne, já jsem si to ne... Jo, slain, dobrý. Bažina, come online! Fuck you! A počkej, hnedka musím napsat, bažina! Ahoj! Proč ta opice? Slez se z toho. Nechápu, proč tu čtyřku furt mačkám. Pointless, totally pointless.
Krši, kde to je tamhle tvoje S? Už ji vidím. User joined your channel. Čau. Čau, hej. Čus. Koukám, že jsi velmi kreativní. Proč jsem kreativní? Co se týče názvu Monka. Ano, Mikey the Monk. Já vím. The best. Začali jsme nový postavy, jestli chceš. Do bažina. A livestreamuju taky. Nevezl jsem ho domů. Jo, vezl tenkrát, jak se... Jo. Už vím, o koho jde. Já furt, kdo by to mohl být, jo. Ale má to slabší lagy, ten server. Takovou odezvu větší. Ty máš odezvu, já tady nikdy neměl problém. Ne jako lagy, ale má odezvu jako takovou, že když třeba chceš lootovat a tohleto. Já teda nevím, mě to přijde vždycky úplně v pohodě. Na střeše, no, debilko. Tři lidi, tyhle lidi, vy tu fakt nemůžete vydržet ani chvíle, oni mi udělat na chvilku radost. A budeš mi muset vysvětlit Manka do bažina. Podněvač, já se v tom moc nevyznám. Tak já jdu lognout. Cože jdeš? Za něj podívat, já už jsem musel pamatuju. To byla první alt, co jsem byl expel. Jau, nech mě. Hej, zase mi židle protestuje. Ale líbí se mi, jak úplně dělá ty úplně hustý skillshoty. Hele, tady je ten kovadliňák. Has gone online. Hele, to, že my jsme tam měli ty... takový ty dobrý věci, tak to bylo tím, že jsme byli v guildě, že jo? Že jsi mě pozval hnedka do guildy. Není už pravda. To bych mohl. Že jsme měli XP navíc, víš? Je to tak, že jo? Je to tak. Jo. That ability is not ready yet. Jsem včera už byl první tou. Dungeon? Ne. Challenge? Ne. Čekám, musím použít tohle. Summon Air... Jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Battleground. Battleground. I need to be closer. A prohráli jsme. Noob team. Ale já jsem to byl jednou a už znovu nechci, takže... Jem. Zapomněl jsem na jednu věc. Yeah, pověs mi o ní. Dokud nebudeš to, dokud budeš neutrální, tak tě nemůžu pozvat do guildy. To já vím, Mátě, jenom říkám, jestli to je v té guildou, neříkám, že hnedka pozvi mě do guildy a Takže to bylo guildou, jo? Nebylo to tím, že jsme v tom, víš co, recruitment and friend. To taky. Za to, že jsme byli v guildě, jsme měli 20% a za ten Record of Friends jsme měli trojnásobek. To je divný, stop, normál, já tady mám normál, přitom jsme spolu v tom. A přitom jsme tady spojený normálně, summoned linked friend. I don't understand. A měli bychom to rozdávat spolu, Krši, protože za to víc XPček, jestli jsem to pochopil. Musíte být u sebe, no, když to rozdáváte, aby to zafungovalo. No, Krši, proč nejseš u mě, ha? Proč se chodíš někam, kam nemáš? Ty už to odevzdáváš, nebo co? Ne, já tak jako, že jsem chtěl, ale dobře, tak ne, no. Já už to mám hotový všechno. Tady ty opice taky? Opice jsem neměl zabíjet. Tak já nevím, co jsem měl zabíjet. Ale je tu nějaký loot něčeho pět a já nevím, co to je. No to sbíráš ty kořeny. Jo, ježišmarja. No, pěkný teda, moc pěkný to je. Kouknem se na to. Čork. Hlavně mě nechejte, já tady nemám chuť nikoho zabíjet zrovna. Nice. Chci si přidat do bažinu, Krši? To je jedno. A když to je jedno. Že bych ti poslal, víš. Mám to tam ještě? Ne, nemám. Twitch Borfan asi ne. Počkej, udělám tohle v rychlosti.
kdyby si chtěl náhodou. Protože nejsem to online. Aha, jasně, jak mu to můžu posílat, jo. Crash battle tak. Jo, můžu to, jo. Můžu dům. Běhat a přitom kast. Tak doufám, že to ještě neodevzadal Crash, protože musíme mít tu sebe, to mělo účinek. Já tady zatím se do doháním tě skrze mobky. Tady zabijím. No, to mi to nám musíš vysvětlit, tak to, že když jsme měli stejně XPček, tak já jsem dostal. Protože já jsem to teda odevzdal dřív, ne? Jo, jasně. Takže teď to odevzdej ty, já nebudu u tebe. A pak to odevzdám já a ty u mě budeš, tím pádem tě doženu. Už to odevzdal? Vždyť to je jedno, to je o čtvrt levelu, prosím tě, bažina mi utíká pomalu o tři levely. To je psycho. Komu to cpeš? Tobě to cpu, abyste jí necpal. Chápeš? Čekaj, já tady prodám nějaký ty, to bych asi prodávat neměl. Level 6. Novej skill mám, novej skill úplně, jebič. Ježiš Maria. Aha, já neměl žádný boty, jo, jsem chodil, GG. Ale teď musíme jít tamhle, do totálních srajt. Počkej, hop, hopy. Počkej, kolik rán on se protočí? To nechápu. Krša, už tam jdu, jdeš taky, doufám. Počkej, až teď mi přišel ten quest. Boj, uej. Mikey? Jo. Yeah. To? No. Pověz mi já o tom. Já si udělám. No, pověz mi o tom. Toho, dodělám si toho druida. No. Nakoupím si všechny mounty, které jdou koupit za orky a tak. Prostě za hordu. No. A kdyby náhodou, až je budu mít, tak přestoupím k alijíkům za těch 20 Eček. A proč? A... Jo, takhle, ty chceš mít ty mountovky, jo? Jo. Jsi ještě, který ti zmizí? Počkej, oni ti zmizí, jo. No nemůžeš mít za Alika hrdiácký mounty, co vedou no, ale... na Alický. Dřívec to šlo, ne? Dřívec je dřívec, Crash. Když si vezmu Votrlok a tak. Hele, Crash, teď musíš proskočit. Počkej, tak, a to uděláme jednoduše. Jaký mounty myslíš teď? No, ty co koupíš, ty hrdiácký třeba. Myslíš od měst, ty frakční. No. Třeba vlka koupíš, tak to, tak se ti převede na to, na koně, jo. Pojď, Crashy. No. To je divný. Ale to dřív věc nebylo, říkám. Prostě. Tím nebyly ani ty mounty account light. Jo, teď musíme sebrat tady ty blbosti. Ohýne. Zapálit. Bo, hoř jak moje vysvědčení. Tak zapálím tenhle. A já zapalím ten poslední, teda nevím kde je. Tady, aha, musíme každý zapalit vlastní. Proč kečkej, doufám, že jsi to neodevzdal. Ne, ještě jsem nemohl. Jo, tak pojď na to, Bejku, pojď na to. Odevzdávám. Au, jau. Aha, on nás teďka bude chtít zníst. Ok, jde. Pospisy. To... Za 400, 191. Za 124. Not energy. Energy. Taky co dělá pětka? No. Tyjo, ta pětka se dá spamovat. No. Mám tam žádost. Říká Mr. Bažina. Má tam žádost, jo, Krším, proti poslal žádost. Jo, takhle. Jo, už to vidím. Complete quest, accept quest. To jsem dostal level, jo. Ne, ty jsi dostal level. Quest item. Bažina mi odpoví na takovou technickou otázku. Používá ten offhandu monk? No. Monk se jezdí na jednu tu hendu nebo dual wield. To jsou dvě jednoučky. Já musím stát v tom. Musím si stát...
Jo, počkej, quest item. Musíš použít quest item, Chris. Čau kluci, píše Play Wi-Fi. Ahoj, počkej, tamhle seš, ahoj. Tak teď by měl jít za náma, to si ještě pamatuju. Complete quest, accept quest, jdeme. Proč to má takový Blessing of Huo? Zajímavý. Tuči, energie, či? Asi jo. Jdeš za mnou, Krši. Tak teď koukám na ty tvoje spely. Jednička je jump, to, tím si generuješ či, to je pro tebe, když nebudeš mít či, tak si to tak pomačkáš prostě. Jump jo. To je jednička. Jump. Dvojka je stun. To jsem už pochopil, no. Trojka dává nějaký damage. Trojka je damage, když tu jeden či, ale to používají na, no, či to dává buff, tak na, kvůli tomu buffu to používají, jinak jako základní damageovací spell používají pětku. Pětku jo, ten blackout a... kick jo. Jo, a čtyřka je prostě pohyb. Já to nemůžu přijmout zase, ty vado, co to je zač? Ta pětka prostě a takový je... lead jump. Tak chvilku počkám, ono se mi to to. No možná, vlastně ne. Nic, nic, never mind. Crashy, high five. Jsem rychlejší, aha. Jaký jsi level, prosím tě, nemůžu to přečíst. Sedmička, prosím. A Crash taky. Hello. Accept, za 300 jo, čili by nás to mělo vylíst nahoru. Nebo něco takovýho, ne. Aha, tak ne, tak ještě ne, tak tudy musíme jít, prej. Tam nevyskočíš, co? Tam nevyskočím. Už nikam. Jsme tamhle. Ne, my jsme na šestinohý želvě, jo? Ne, jsme na čtyřnohý normálně. Jaj, ty děti tam tady. Tam má šest nohou, ale. Ty jsi tam. Hlava, a co? Prostě Crash, no. Ne, normálně šest nohou, hlava Crash, a Crash, ty potom poletíš balonem kolem ní, fakt nemá. No ale tato v tom chrámu má šest nohou. No, to je možný, to je možný. Proč ze mnou jdou ty děcka? To je questový, aby to vypadalo dobře, ne? Jeez. Počkej, vlastně můžu použít tohle. Ují, yeah, motherfucker. Co to je? To mám já, víš. Aha. To je spell. Taková Kung Fu Panda. To jo, no, úplně, ten monk fakt je úplně totalitně. 1350, když seš u mě, accept. Aha, jo, ještě musíme mluvit k nějakému hovnu, tamhle dole. Bam. Jo, tyhle, tohle fakt žeru. The Lesson of Balance. Se mi líbí, jsem skunk. No a tam vedle po tobě půjdou ty, víš co, ty hajzlové. Tady někde, tamhle. Někde. Možná, počkej. Jasně, tady bych měl... Jo, jasný story. Teď jsem žába, hosta. No, oni tě můžou sežrat, jo, tak bacha. Abych je když zabil. Můžeš jít... tak nech mě. Ahoj. Prosím tě, můžeš mi říct, proč po mně furt jdeš? Dobrý. Kde je ten Crash? Někde tady bude. Nevidím tvojí asshole. Kam jsi šel? Už to mám. Co všechno máš? Ty kořínky? Jo. Jako řík. Au. Chce mě zabít. Co mám dál? No, dali ty questy, pak to všechno dozdáme najednou, aby jsme dostali triple XP nebo něco takovýho. Čork. Tohle musím přeskákat, nebo co? Zhruba tak. Takže no, jump skákačka, jo? No, já bych, jako obej tebu, tak bych nejdřív vylezl ven z té vody, ale jak chceš.
Nice. Juuu, to jsou jumpy. Ninja! Viděl jsi to? Počkej, teď slíz dolů. Poin? Ne, do vody ne. Počkej, tady ještě jeden questiš. Defeat Tsuomi Monks. Tak jdeme na ně. Dejme na ně, hajzlovi. Žabička. Tady nic, jo. Tak ho musíš dostat nejdřív dolů. A nemusíš. Neočekaj, musím. Nemusím na tom ho zabít. To bylo všechno, to bylo suchý. Poin. Hej, proč nemůžu dolů? Musíš dát tu šipku dolů, v rohu tam je. Hele, pojď sem, pojď sem. Poin. Ani nemusím dolů. No vej, když jsem byl ten, tak jsem taky mohl střílet jen tak, nemachruj. Not ready yet. I cannot attack that target. Hele, už to je. Dolů, prosím, děkuju. Si to tady proskáču. Žabička. Hop. Skunk. Co jsem dostal? Ovhenda, co to mělo? Ha, lol. To je to přeřízne, koukej na to. Přeřízne. Jakej pán, co? Jakej pán? Počkej, to jde. Jumpo. Schválené, lomeno. Jump. No, dobře, tak ne. Tamhle jsou nějaký questy dole. Hello friend. Discipline and practice lead us to our full potential. Find něco. Krši, krši, hele, koukej. Kolikrát to můžeš dávat? Dvakrát za sebou to mám vždycky jakoby nastakovaný. Ale má to cooldown 11.4. 11 vteřin zhruba. Baví tě to Krši nebo? Je to za něj zajímavý, za tu pandu. Není? Říkám, je to za to zajímavý, ale furt feral druid prostě. Jo. Jede bomby. Je to doba žena, s talentem nalou 15 třikrát za sebou. Aha, dobré. Můžeš to říkat, když tak, vůbec to nevadí. Volá mi tatínek, chvilinku. Chtěl bych. Tady to máme se zabíjet. Jenom za mnou choď, Krši. Má to zajímavý takový, ten monk je takovej. A jak to teda, jste oba alíci? Pandy, Spiker jsou neutrální do nějakého určitého questu, potom si vyberou kam půjdou. Víš Spigrus? To bych je na live streamu, jo, kdyby někdo náhodou. Ty vole, to dává damáž. Fuuu.
Damage forever. A když se na mě dal follow, tak to jo. Tom bude to story. I do not have a target. Mně je blbě rozumět. To se stojí, já ti rozumím, takže... Don't worry. Don't worry. Počkej, bych si mohl dojít napít. Počkej, bych neměl krše moc schodit daleko. Tady je ta podvodní příšera blbá. I need to be closer. Jsem tu, Majky, kolika máš megabitový internet? Nevím... 10. Počkej, já musím to. Já budu mít 120. To už si říkal kolikrát. Ne, teďko to táta domlouval. To máme zabít? Jako takhle, my máme taky zaplacený asi 100, ale to ti tak rychle nepojede anyway, takže... No, my budeme mít i vysokorychlostní modem, takže... Bude pohoda. Ano, Crashy, ano. Já vím, že to nepojede, ale pojede to aspoň na livestreamy, dobře, takže... Ano, pojede. Lolko a tohleto. Protože pak stejně potřebuješ... software jiný, takže... Hej, za ty pandy to XP úplně rychle. To XP úplně rychle stejně, Crashy. Všude ne, úplně. Ne. Ty vole, Crashy, chci se mnou hádat a tady mám už 72. Hosti. What? Jo, tady jsou ty skákačky. Jo, tady to bude epický. Tak v tomhle má Crash pravdu, Mikey. Nezapomínej, že vy XP to rychleji díky tomu jako to fan bonusu. No jasně, ale to nikdo neřekl přece. Complete. Concept. Jež, když jsem si hrát s tou... Kde to je? Tady je. Hup, do vody. Crashy, uiii. Já chtěl taky. Lagy, čau lagy, nemůžeš mít lagy. Poněvadž nemám ani nemám ztracený framey ani jeden, takže je to blbost. Jenom mám ky s trapným notebooku starým, tak to, no starým, prostě slabším notebooku, tak ten livestream jde úplně v pohodě, takže chyba není na mé straně. Jak to tam říkají, závada není na vašem přijímači. Jak se to jmenuje? Jak se tomu nadává? Co to je? Ten krajní meze, jo, krajní meze. Dobrý. Chudák, on neví. Bíjom. Crashy, high five. Tak nic. Já bych rád... děkuju. Počkej, co kdybych dal ve vzduchu? No tak nic. Crashy, pojď si, Crashy. Kde seš, Crashy? Jo, ty to ještě furt děláš, tak to jo. Já se napiju mezi tím. Nice. 9 lidí. Výborně. Se tady stáhnu ruka, protože tady docela kláda. Jo, aha, já to neměl jak kreten ještě udělaný, ne? Takže já ještě tak... Tak ještě to? This is to... Ještě tři, no, já tady skákám jenom tak, víš co? Počkej, tak to si zaslouží taneček. Už jenom 5 lidí, GG. Protože to je fakt těma lagama, ale já tu žádný nevidím. Podívám se, ztracené framey, nula prostě. Nula ztracených frameů, já jako... A mně se to nelaguje vůbec. Dun. Tak Crashy, pojď si. Asi chce hrát, ještě furt. Can touch this. Už to máš? It's good to see you. Máš nebo nemáš? Let's go. Accept. To jsem dostal za hustou věcičku.
To ne, to jo. Follow. Follow me. Jo. Oh yeah. A počkej, já jsem tady mohl přes to jedno. Bam. Jo, tady budou vlastně ty kaktusy, nebo kaktusy tam. Je, yeah, ahoj. Myslím, že si u něj můžu něco koupit. Tady budou teďka ty questy s takovou farmou. Teďka budou tam králíci velký. Hej, a takový věci. Za mnou jde ta frajerka, ale... Jaká frajerka? Myslíš ten... Ta No já vím, tady je v podstatě příběh takový, že ty musíš ty elementy, aby ti nějak pomohly, no jasně. Cooldown kolik? Dost. Se to potom nastavuje. Přišel jsem právě na Dance Nice. Mikey 1 píše. GG. Ale jako to jméno Mikey the Monk. No, mohl jsem to vymyslet líp, ale mé hlavní postava to nebude, takže... Prostě krešice. No já si. Krše, a když se pak budeme rozhodovat, půjdeš kalíkům s pandou, když to bude takový, nebude tvoje hlavní postava? Co? Aby si neplakal, tak já si udělám taky něco hordáckýho, nevím co, ale určitě něco si udělám. Víš o tom, že paladin jako ten elf krvavý je úplně nejlepší, jako ta paladinka. Paladinka, jo. A čeho? Paladinka jaký rasy? Elfice, paladinka, jo, elfice jako... Ne, už jsem select, že jsem se obat elf a ten je strašně teplej. To je takové to gejsky. Jo, tady je 10 pump, něco tam tof. Aha, tady ještě něco je. Kaši, wehe! Welcome! There is no way. Pola. Mrkev! Mrkev, to musí sbírat tady někde, myslím. Jestli to, si to pamatuju dobře. Protože už je to, to už bude měsíc skoro, co hru Vovko. Tamhle. No, tyjo, za chvilku se budu muset už koupit předplatný. To je hezký. Že bysme se mohli taky dokopat trošku potáhnout toho hunter. Je ošklivá věc. Jo, toho taky musí zabíjet. Králík špatnej. Počkej, já teďka chci... Je, ale já bych nejdřív udělal tu mrkev. Tu musí se sbírat a potom GG. Jo, requisment herbalism. Proč to je herbalism, když určitě ještě někdo nemá herbalism? Tam někde je to, já nevím, ale fakt nevím. Jo. A já ti budu věřit. Tyva, to ta jednička dává damage. Damage? Kde seš, Krši? Tady seš. Krši, wey! Jsem to vždycky přetáhnu. Hele, ono víte. Loot some stuff, jo? Jo, tohle to je heal. Teď hraju Vovko, Lich Kinga. Hraješ na ofíku nebo něco takovýho, když tady už takhle píšeš? Ne, že bych se chtěl vychloubat, jako, ale... No taky vlastně hraju Lich Kinga teďka na tý pandě druhý. Na Hunterovi. Není-liž pravda. Já jsem tě nezabil na ráno. Cože, to si děláš srandu, ne? Ošklivej králi. Čus, nejde mi načíst a dívat se. Seď, pomlej PC lomeno net, zkus to za chvilku nechat. Twinstar.cz.net. Mám PC 1 tera. Twinstar je... Fujičko. Celkom slušný. Chvíli jsem na něm hrál. Je tu celkem dost lidí, když je tu i crash. Čím to asi bude? Jo, tohle je či... Dobrý vědět. Jak kršíme, tady máme projít tady tou dňurou dovnitř, jo? Tam taky máme jít. Tam je taky mrkev. Ne, tam je, tam bys měl taky jít. Já myslím, že tam nás to vyhodí někde na druhé straně. Nejsem prchatý, já taky ne. Jo, tady je mrkevy. Moje mrkev. Neskoušej, moje mrkev. Ale já mám tuhle. A tamhle to vzadu. Neumíš od něm basic attack? O, z nich máme sbírat stolen karot. Se z nich dá se sbírat. Blbče, seš mrtvej.
Už se to načítá 5 minut, to je ale špatný, hoši. To je blbost. Já jako, to je Twitchem prostě, já to zkusím livestreamovat na tom, na YouTube, protože ten snad podporuje crashy i změnu těch, ne, rozlišení. To nevím, ale... Že ten Twitch a tady jako... na YouTube... S čím? S písničkama třeba. Já na to nepouštím žádný písničky. O, nějaký klotový věc. Oh, nice. Tím, že jsem před minutou kouknul na YouTube, ale před 39 minutami na staré streamujeme Vovko, no. Ale se hala, nemůže, Mikey, když se na to nemůžete Mikey. Koukat, tak je těžký se na něco koukat, jsem když sexy, se nemůžete koukat. Jsem sexy. Krši, počkej, stůj! Jeez, co je na tom sexy? To se kolem tebe lítá, jo. Krši, počkej, hele, to jsem chtěl vždycky udělat. Co bych udělal? Tohle? Ne. Jo. Počkej, striptease. Striptease Krši. Jaký trik? Vypadáš jak krapák. No jo, ale ten má taky bratku takovou. You smile, aha, taky je takovej při těle. Počkej, jak to, že to je? Good night. Ježišmarja. Já se chci dívat, tady píše pisry.cz. Je to divný, já se na to... Počkej, já se musím probudit. Tak úplně za mnou blejou ty blesky, ne? Let's go, na co čekáme, Mikey? Už máme mít nazbíráno všechno, uděláno. Musíš si trošičku udělat srandu, koho by to bavilo. To není sranda, nesměju se tobě. To jsou dyně. Ano, ty máš taky sbírat, Krši. Je to divný, že jsem to, já to při tom livestreamu právě ještě v nižší kvalitě. A já chci ještě, ne, růžovou dýně mít nebudu. Jseš holka, nechceš mít růžovou dýně, kill yourself, já si ji vezmu. Čork. Ještě potřebuju poslední a to je, Trupnip, to jsou ty tykve nebo něco takového. Trupnip. Turnip. Hey, teď mi došlo taková, Mikey, mám mrkev, kterou ty mít nebudeš. Jakou? Mega mrkev. No já už mám sebraný ty mrkve, takže asi už nebudu. Ale tato je fakt úplně obří. Počkej, tady ti nobi učí. Stokrát větší jak já. Aha, takhle funguje Mank. Dobře, tak teď jsem pochopil, jak funguje Mank. Asi zhruba po hodině co hraju. Aha, to jsi měl vidět, psisry. Když tak, jako, to bude potom to, jak si, tak si... Jo, řetkvičky to jsou krši, řetkvičky musí sbírat. Jsem to zjistil. Tak ono to potom bude na YouTube. Téma. Takže musím udělat bejám, a pak bejám. Jasný no, takhle dobiju či a takhle jako by ho hitnu. To mi taky mohl Mr. Bažina říct, i když jsem ho možná neposlouchal. To bude možná ten problém. To si měl vidět. Zkus refresh stránky, psisry, zkusil a pořád velké prd. Už jdu taky na to. Nedohoníš mě, já jsem Monk! You cannot catch me, summoner. Počkej, já se tady to vezmu jenom. Ahoj. No já taky vidím, ono se to občas loaduje tady u mě na notebooku a přitom... Já nevím, I don't understand this shit. Se nedivím, že tady jsou takovýhle krysy, když tady jsou takovýhle mrkve. A tykve, řetkvičky, větší než moje hlava. Ne, tak jo, řetkvičky ještě taky, ale tykve, tykve pochopím. Tykve jsou jakž takž, no. Ale když, jako takový tak, mrkve. A kršele to je vymyšlený, oni takhle ve skutečnosti nevyrostou úplně všechny. Hello, continue. Krši, pojď blíž.
Pojď blíž, Kaši, pojď. Pojď blíž, neboj se, Kaši, já ti neukousnu. Čekej, co je tohle? Nope. Complete. A oh, specializace! Teď potřebuju mistra do bažinu. Windwalku je DPS. Jo. Myslíš, že zkusit heala? Asi ne, to by mě nebavilo, viď, že by mě to nebavilo. Řekni, že by mě to nebavilo. Možná jo, ale strašně bylo by se expilo. A tanka taky určitě ne, viď, to je taky hovadina. Tanky, co se týče jako fakt raidovýho tankování, celkem složitý. Takže Windwalker. Já pojedu Elemental. Learn. Yes, tady si můžu na 30 vybrat to. Šestka. Fist of Fury. To je all damage před sebe, stojí čeči a koho zasáhne, toho zastunuje. Tu použijí na cooldown hodně dobrý. A počkej, 25 sekund cooldown, takže to bude takhle. Takhle. Fist of Fury, ty group. To jsem teda s tím vůbec nehnul. Tak, dobrý, teď už to mám seřazený. Kde je ten crash? LOL, to ploute v tom. Čekaj, co, tě... to jsi všiml teprve teďko? ona tam proplula, víš, já zase úplně, tyho, co to je, jo. FF stránky, in loading video, tak si pořiď lepší net. Tam řekni mi Norwich, to s ním vymyslet, já nechci být s Norwichině, byť. No co, běž damage, já jdu hrát vovku, no, zrovna jdu Dung. Počkej, já bych rád čestku. To bych si dal někam jinam tady to. To je jak to uskakování u toho, u Huntra. Jaký jsi level? Tyka. Právě jsem level 10. Já tady mám sbírat ty, co? JG. Tak, počurujem. Proč zase nechce jít ta židle dolů, sakra? Uaj, počkej, ono tě tady docela mlátí, Crashy. Bliam. Ježiš, jako kdyby mě to bolelo. Nii, když tak udělám... A jsem vyhealovaný, víš? Nedává ti to je, viď, to musíš smírat. Že ano. Počkej, ty máš heal, jo? Ty jsi šel heal nebo damage? Já jsem šel damage. OK, počkej. Když tak udělám pak dual talenty a... Na tomhle levelu je schopný se za jeden healing surge vyhealovat do full i NH Shaman. Fist of Fury. Čekaj, mám tady něco novýho. Stejně pak pojedu DKčku ještě. Čekaj, tohle nemám. Joha, to ani nemůžu. To je pasivka, či co. 6. Bam! Bam! A teď ti dohoň, Crashy. Blat nebo unholy. Můžeš tam mě? Ne, na Crashy. Tak se divil. Jo. Jaký level, 36. Tank určitě pala. Určitě unholy. Jo, tankování. Druhý dual talenty budou... To ještě nevím. Podle toho, jestli budu chtít tankovat nebo damage druhý. Damage je first, blat je tank. No co vím, tak chci rád tankovat i s Frostem. To bylo na odtlaku. Ale když se to vezme, můžeš tankovat se vším. Akorát by to nešlo moc dobře, třeba za Huntra. No, hele, povím ti to takhle. Gajáš do mě do playtu paladina, takže mám o 50% sněžený physical damage, dal za 700 000 jednou ranou. S quitem za 1 500 000. Nebyl by to moc chytrý nápad. No nebyl, ale o tom se nebavíme. Máme s tím, máme poklábosy ti. Poklábusíme. 16 lidí! What the fuck? Klábosím, co budem Let's dělat? Let's talk with you. Nothing tady, more happened. Tady vyletíme Wake na volu. Wake woko... ne, to ne. Myslím, že máš zase něco vyvutlouct. Nebo něco, počkej, cože? I don't understand this shit. Jo, ty si mě, on jenom musí sem dojít.
Ale, 11. Ale mě přijdou divně strašně ty talenty, ty jo, tady. Je to fík. Tady je všechno divný. Ne, ale tak jako na vatlku si prostě klikal už od desítky, si klikal talenty. A prostě Srad, klikal si, co si chtěl a... Osmička. Ty ve, o půlku lidí teďka se došlo. Výhody a nevýhody. Já jsem na vatlku jedoval, takže vím, jak to vypadalo. Vypadalo to tak, že 95% hráčů měli prostě, i když měli spoustu možností talentů, tak všechny, všechny talentové stromy byly úplně stejný. Jezdil se jeden jediný build. Proto bezhled přišel k tomuhle, kde máš na výběr tři talenty a můžeš mít z těch tří jenom jeden. Každý je na jednu situaci. Crashy, wheel! Kdybych nemusel zbytečně chodit dopředu, protože stejně, když já jsem docela rychle tady v tom ohledu. Pass on loot. Dal se tam takový to rozdělení, že jo, Crashy? Tady Crashy. Víš co, to rozdělení věcí a toho. Zbývá 7 minut, to je v tom, a já jsem nezapl nabíječku. To bude asi ten problém, když ji nezapnu. Teďka tam bylo prostě to, co se tam lutlo, kdo si lutne, to si lutne. Aha, no tak to nemáš dělat, musíš dávat na polovinu. To je lepší, my to děláme takhle, takhle to prostě děláme s mistrem Bažinou. Popravdě ty většinou ani nevíš, co tam zadám, takže... Já vím, co tam zadáš. Vždycky mi to říkáš. Ale tak to se používá hlavně při těch... Jako ne, že by to bylo důležité, já neříkám, že to je nějak podstatná věc, ale chápeš mě. Říkám, to se hlavně používá při raidech, tohleto. Pak se konečně, vír. Na desítce je většinou nejde. What the fuck, proč se mi to seká, nemůže se to sekat. 25 se počítá master loot. Bylo to 16 lidí najednou, to jsou zase 4, protože se to seká. Mně se to neseká, koukám na tajné notebooku a neseká. Ne, ne. Ale takhle v partě, kde jsou dva lidi, se většinou používá free for all. Meet someone. Jo, tady ten potom bude chtít do toho k hordě, tady ten týpek. To si pamatuju. Frajer. Hele, já tě předběhnu, haha. To se mi líbí, not ready yet, tohle zase se to načítá. Já to začnu fakt dělat na YouTube, mně už to začíná srát celý Twitch podělaný. Už mě to fakt normálně brinká na nervy. Čekaj, já se kouknu na tohle. To mě zajímá. Na které mám potom takový ty, jak jsi říkal, ten jumping lepší? Čekaj. Myslíš, že můžeš kotou dávat si za sebou? Jo. Na 15. Oh, nice, to si vezmu. Teda, jestli tam nemusím zvolit na, víš co, místo něčeho jiného, jestli mi to chápeš, jestli mě chápeš moje story. Bím. Ne, tak ne, dobře, OK, tak nemluv na mě, no, nemluv. Taky do Bažina. Já už nevím, co tam bylo za talenty, vím, že jeden z těch talentů první byl tuten, ale co byly ty další, bylo už nevím. Aha, ty jsi mi vždycky přišel tak informovaný strašně. A když se tě zeptal na Paladina, tak to mi to řekneš přesně i na čísla, viď? Víceméně jo, ale... Palach OP. Ale mamka se nehradlu. Krši, ty mi o tom nic neříkej, ty jsi mi to zkazil, když jsme to hrali na tom fričku, už to nechci nikdy hrát. Ne, zkazil ti to i Spiker. Ne, ty jsi mi to hrál, ty jsi mi to zkazil, Krši, ne, ty jsi mi to zkazil. A čem jsem ti to zkazil? Ne, protože jsem najednou prostě, víš co, levloval a vůbec jsem nevěděl, co jsem dělal, vůbec nic. Jenom, že Mikey taky si uvědom, že ty jsi hrál na serveru. Na fričku, no. Který je tady nejde o to, jestli to bylo free nebo nebylo free, ale tady jde hlavně o to, že prostě si hrál na serveru, kde šly strašně rychle ty XP, takže se s tím neměl jak, jakoby... No víte, proto mě to vadí. Hrál na fanu, nebyl to Blizzlike, myslíš? No. A neměl prostě čas si vyzkoušet, jaký skill co dělá, nezískával je postupem času a tohleto. No ale teď se mi líbí, že prostě jsem na tom Hunterovi a v klídku všechno zabiju, tam jsem byl na prostě svým levelům a stejně jsem neměl šanci, takže to mě vadilo prostě. Možná ho někdy ve vzdálený budoucnosti zkusím, ale teď tak ne. Je to tím, že jsi úplně na jiným datadisku, že jo?
Počkej, ty to tady proč ničíš. Z nich máme sbírat toto. Loot some shit. To je moje. Loot some shit. Loot some shit. Hele, to ne. Ty hajzle. I do not have a target. Čiže tohle to máme sebrat. Prej. O, to do do do. To se těší na Vánoce, like. Uj, tady bez jsem se čiknu. Já budu muset udělat vlastně i to video, sakra, dneska ještě. Jaký video? Jak zabalit dárek. Jaký video? Jelikož jsem na našem serveru na Minecraftu není žádný ten stromeček a jediný stromeček vlastním já. Je tam stromeček na tom, na spawnu je stromeček. Ale ne velký. Takový přiměřený. Nevím, jestli je větší než tvůj, ale je to dost podobný. No, tak vidíš. Tak, no je podobný, je podobný. Věci, jako dárky se budou dávat ke mně. Aha, jasně. Stromeček, zvětšil jsem i to dřevěný. Aha, Crash, to dává smysl, oni budou chodit k tobě, když to je na spawnu, viď. No, jasně. Crash logik, no, teď jo. Tak vypadá mnohem líp. No počkej, tam ten taky vypadá celkem slušně. Ale nejsme zde, abychom se bavili o Minecraftu, když hrajeme World of Warcraft. Proč nemůžu nahoru? Jesus! No, bych řekl. Tadada. Don't roll in own poo, unless want to smell like poo all day. Aha, to je pěkná říkanka. Tak já už to mám skoro, počkej, ještě musím zabít ty opice. Loot some stuff. Potřebuju taky ještě opice zabít. Tady. Sakra, spadly mi sluchátka. Tive, ten monk je fakt něco. Ještě... Má svůj styl. Ještě tři opičky. Me too. Že my vlastně můžeme lootovat, když někoho zabiješ ty, tak já to můžu vylootovat a dostanu to taky, že jo, logika. To nevím. No to já vím zase. No vidíš, jo, ale teď jsem dostal dvě. No jasně, protože ty to zabiješ a já to ještě můžu vylootovat, takže tam to věc je dvakrát v podstatě ještě pro mě. Teď jsem teda sebral dvě na jednou, ale to bylo tím, že byly vedle sebe. No a teďka se vezmu já, bude to taky poslední však. Do jakého levelu seš tady na pandě? Dokud nedokončíš ty tu questlineu. Takže záleží podle toho, jak spíš, my to budeme mít trošičku díl, já jsem to měl, na 16 jsme šli, viď? Mistr Bažina, na 16 myslím, že jsem šel na 18. Teď půjdeme po tom laně, myslím, za tou, co tam je na tom kůlu. Na laně? Hustý. Slow down. OK, whatever. Ještě tady dolů krši musíš, chápeš? O, oh, čelenka. Nový věc. Čivo, tři jo. Welcome to the Twisted Tree Line. Za ní ještě nemáme jít. Nemáme no, tak proč tam jdeš? Já jsem šel, protože jsem myslel, že půjdem po tom laně, ne? A ty jsi tam šel taky? Já jsem šel tam, protože jsem šel ty. Ne, já jsem... Ne. Jo, tak po tady tom teda půjdeme po tom laně. To je jedno. Prostě půjdeme po laně. Mám nový skilly normálně. Nový skilly, Mikey, nový skilly. Fakt jo, to bych se mohl podívat, jestli já nemám. Že mám určitě samý pasivky. Ovšem, že mám samý pasivky. Accept. A, tady něco mám dělat. Počkej, já už jsem to... Tady máme zabít tady ty negroidy a sebrat tamhleto. Co jsem to dělal? Channeling. LOL. Co to je? To jsem to... What? Tady máme sbírat tohle story. A z nich tohle story? Asi jo. Jau. S něho healoval, jo. Hej, on takový kung fu combo.
A já snad ne. I'm with you. Teplý, teplý, double teplý. Počkej, tady bych měl sebrat. Tady tohle bych, ty vole, tady je. Seberem. Čorka forever. It's good to see you. Krše až tamhle, jak si to vůbec může dovolit? To je špatný, mami, ho taky potřebuju. Jak moc ho potřebuješ? OK, tak já ti ho dám. Co tam máš? Tak, teď jsme přišli o to. Chris určitě bude tak hodný. Mami, rozsvíť! Děkuju. Krši, seš tu? Budeš sledovat chat, viď, nějak. Já. Mně to potom vypadá blbě, víš. No. A u mě to blbě vypadat nebude. No ale na tom livestream, když já to schodím na lištu, tak to vypadá divně. Do you understand? Tak ještě něco tu máme dělat. A tamhle ještě nějaká opice. Proč je chudák Bugin sám v GTA 4? Mě se zaslouží. Pro. Protože to je hajzl. Není to hajzl, ty seš hajzl. Já jsem hajzl, ale on nemusí být hajzl, ne? Ale on nedělá hajzle. Ne, vůbec. Co dělá? Tak nic, no, Crash, tak nic. Tady ještě musím zabít nějakýho toho velkýho. Ty už ho zabil? Aha, ty tam nejseš. Ne, no nic, aha, musíme počkat, než se naspawnuje. Bažina není online, jo? Jak to? Co se stalo? Jo, jinak Crashy, když mě máš takhle v přátelích přes Battle.net, tak si můžeme psát, i když máme jiný frakce. Crashy, pojď sem, ať taky to máš. My jsme stejně na TeamSpeaku, takže jako... Já vím, ale kdyby náhodou jsem byl třeba u táty, což se nestane, a měl tam Vovko, což se taky nestane. Půjdeš sem, Crashy, nebo to ještě nemáš? Počkej, já tady musel to... Tak já si to sednu. Mě obtěžovali tady, tak jsem je musel sklidnit. Tak já už se můžu dát pití. Tak musím stejně počkat, než se naspawnuje, ale aby se tady byl. A, už je tady. Bum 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 bum. Tahle jo. Ježišmarja, Crashy. Nechci nic říkat, ale tam bych zatím nechodil. Byl v tom nějaký loot? Jo. A já se asi nedostanu nahoru. Proč jsem teda skákal dolů? Čeká, to je rovnou odevzdám. Tak jo. Nový level! Co jsem dostal? See you at the dock. Jo, teďka poletíme. Nová zbraň. Má hezčí texturu. A that's it. Vidím hlavu. Krši, jsi už nahoře? Vidím hlavu. Jsi nahoře? Ne, vidím hlavu. Nebo my si s ní ještě popovídáme. Teď je to zabije, Krši. A naspomněš se uprostřed, teď je to jasný. Počkej, co když udělám? O, budu... 2 minuty. Nezabiju skoro ani ně. 75% menší damage. A kde seš, Crashy? Jo, tady. Čeká se na tebe portnu přes ten link. Do bažina, Hescom online.
Počkej, já summonuju tebe, že jo? To je blbost, tak na to neklikej. To je blbost, co jsem někoho udělal. Ty musíš nasamonovat mě, takže musíš kliknout na mě a samonovat, abych to já přijmul, abych se portlil na tebe. Kill me. Hápeš mě, doufám. Protože, jo, já nechci spadnout. Uf. That's hurt. A lot. Tak, dobrý. Teď se to laglo, dobrý. Vidíš, co by si bez mě dělal? Nechal bych se zabít a pak bych sem přišel. Enough of that. O, oh, Eva, teď, man. Teď za ní půjdem na laně. Jo. Jo, jo, jo. Koukej, a takhle přijdeš, půjdu. Takhle přijdeš, jo, koukej. Neřekl bych. In time, all answers become clear. Dobrý. Stop doing that shit. I cannot do that yet. Locate the Fang. The fuck? Jo, tady bude ten drak teďka velký vlastně. Nice and easy. Někdo do toho funí, Crashy. Ty funíš. Já nefuním, já to mám daný tak, že nefuním. Funíš teď. Do toho. Ty do toho funíš. Ty do toho funíš. Takže do toho fuň bažina. Ne, ty do toho funíš. Ty do toho funíš. Bažina to nebyl. Tak ne. Ale já taky ne. Takže to byl Jacky. Interesting. To je taková je moje možno, teorie. Že by vydal tolik funění, až by to šlo slyšet do další roomky. To možno je. Počkej, tady máme locate nějakýho negra, to je takový ten lítající. Vidíš to, co děláš, Mikey, vidíš to? Co dělám? Kvůli tvý hamižnosti, že musíš furt odskakovat, mi utíkáš. Requested mining. Hate you. By se na tom tý postavě taky mohl udělat mining. Já nebudu čekat. Můžu udělat BAM. Oh. Fuck. Dobrý, aha. Já jsem to... Hele, já jsem přežil. Jej! Chvilku počkej ještě. Já jsem to přežil. Oh shit. Teď mě to sežere určitě. Já jsem tím přeskočil, tak ono mi to nedalo damage. Aha, já jsem si neprohodil ty věci. Já mám nový armorový štít, víš? Štít šaman. To mi nepřijde moc dobrý. Au, jau, jau, ahoj. Kraště, chceš se nasumunovat? Nebo to zvládneš? Já nevím, jaký je tam cooldown. Já si tam dojdu. Aha, se dá summonovat furt. Prej. Už jsem tam. GG. Jsme dostali XP, víš? Já nevím, kde se dostaneme. Vinžel au, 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 au. Co děláš? Zase. Tak s tím nemáš probíhat, máš počkat, ne? Ale tak já byl v tom, když to, ne? Když to začalo. Já tě nasumuním sem. Já běhám jako duch, víš, takže. GG. Protože jsi tam rychleji a pak nemáš ten debuff. A co neničí toho? Se ti tolik věcí. Shop? Aha, nový věci. Že bych si něco koupil, jsou ty slevy. Nějakýho mounta, třeba... Tohle je Armored Bloodwing. To nevypadá špatně, že bych si nějakýho koupil. Bažina říká, to je na charitu, že jo? Ty prachy z těch mountů a těch petů, co se dají koupit v tom shopu, že jo? Co? Ne? Enough of that. Co dalšího? Já jsem to tady udělal, nic se nestalo. Na charitu je Enchanted Fate Dragon. Jo, takovej ten... Jo, to je tady ten. Co 20 euro? To si začistočí do Alanusu, vole. Já vím, že mění barvy, když jsme ho ukazovali, když jsme tenkrát dělali ten quest.
Já si strčí fakt jako do anusu, jak nepotřebuji za 20 euro měnícího mounta. Radši za 20 euro koupím tu. Kam utíká? Máme ho vůbec zabít? Třeba tu žádný quest nemám právě. No já mám jako questovýho. Šerni mi ten quest. Máš ho? Jo. LOL. You are dead, motherfucker. To si zaslouží malej oslavný taneček. Dobrý. It is good to see you, my student. Come, child. We have one final journey to take. 1,2 damage, 4, nice. Nová tunika, o, oh, to je hezká. Kde je ten crash? Not ready yet. Not ready yet. Faster, stronger. On dostal level up. Se do discoveru, ne přece. Čum na toho hajzla velkýho. I need to target something first. Zoom. Je, tady je to hezký. Možná. Discovered. GG. Jo, tamhle ta vzducholoď, jak s ním poletíme potom. To něco má být. Možná bych ti to neměl spoilovat, co? Speak to. Myslím, že ještě máš to, jak to spojuješ, tak můžu. Fungují ti bakaláři? Ano, asi. Co jsi říkal, mistr Bažina? Mně nefungují, já jsem se chtěl podívat, jestli nám fakt odpadly ty SPVčka, tam byla čeština a... Nic nefungují. Neopadlo. Jsem se koukal dneska. No koukal jsem se. Já jsem se koukal včera a tam bylo, že první hodina odpadla, až to tu super čer. To bylo dobrý, se prospal zase. Ježišmarja, co to tady děláš? Vidíš? No, co je hlavní spell manka? Hlavní, no, víš co, stat manka? Bažinov. Bych se mohl podívat, ale ty mi to řekne. Zase jo. No. Už mám jednoho na agilitu. Já pojedu hezky intelekt. Že you are fucking asshole. Ty měl udělat holipalou a jel by si taky intelekt a nikdo by tě nerozsekal. Bam. Kašu mu na to. Jsem na něj dal jeden hit a on mu to přidalo, jo. Jasně, a pak to musím dělat tohle. Dělám tohle. Bum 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 bum. Jaká kung fu panda? Modlil mi to. Hele, vidra. Oh fuck, Mikey. Co jsi udělal? Helfa. Juha, ty seš tamhle. Tak pojďte, hovada. To je Roguna, co tady ten? Ještě dva, potřebuji dva. Tyva, já nevím, jestli furt live streamuju, nebo jestli někdo něco nepíše. Fuck. Hu, je zde někdo? Asi ne. To máš sbírat, nebo co? No, sbíráš ty, ne? Tyhle ty bytlíčky. Já je nesbírám, šerni mi to. Nevím teďko, jaký z nich to je. Tak prostě najít na to a koukni se. No, tak už jsem to poslal. Já nic nevidím. Tak to nesbíráš. To je blbost. Máš tam 0 Q
Kunpal, Kunpai. Jo, jasně, ty už to vybral, jak to můžu vybrat, když už to vybral? Kill me. Já už jsem nahoře, tak. Já musím zabít ještě... jednoho. Jo. A ještě jeden pytlíček. Jo, tak to já bych měl taky začít sbírat. Tak ty ho zabij, já to tady nazbírám. No se to snad přečte, když budu blízko. Snad musím být blízko. Čork? Už to máš, Krishi? Třeba náhodou? Ještě zabít toho hajzla. OK. Boom. Slyšel jsi to, Krishi? Mhm. Teď jsem malem se skočil ven z želvy. Ale tak už nemusím zabít. Jsem sebral něco, ani nevím co. To je zajímavé. Co? No. Že mě to teď vykoplo ze hry s tím, že server je momentálně nedostupný. To je divný, my hrajem. Pomenu to, že hrajete na úplně stejný serveru, ano. Už to máš? Čekám na tebe. A potřebuji ještě ten jeden negr. Jenže tamhle. Chtěl by to větší kůda na ten roll. Ten roll tomu fakt dává efektičnost. Efektičnost kill me. Počkej, ale to je serpent flying kick. Takže vyskočím ještě o killnu, kicknu jo, do Eze. No, to je takový klop, že aby... 50% complete. Jak mají ten klop za napsanou nohu a jakoby letí, víš co myslím? Jasný no. Tak přesně to budeš mít. Počkej, jak se... Jo, počkej, každá postava má vlastní achievement, cože? No, ale po každé postavě má vlastní achievementy, no. Právě je akunt, ty jsou... No právě, ty si právě říkal, jak jsi tam udělal ti všechny ty questy celý říše azerotské. Ale... A jiné. Když už jí máš na nějaký postavě, tak to by za to achievement pojďte už nezískáš. Jasně, ale že jsi říkal, že jsi udělal tady na tom questy, tady na tom questy. Hele, teď půjde pryč. Nějaký jsou akunt to. Nějaký, říkám, nějaký. No, teď už vím. Teďka se rozplyne a pak půjdeme na tu lov vzducholoď. Pryč. Jak si to mohu vůbec dovolit? Speak to the great Shenzhen Su and do what must be done to save our people. You've come far, my young student. I see within you a great hero. I leave the fate of this land Stunts, aha. To you. No, teďka mám jít k té lodi. Ale teďko to je jak kdybych měl helmu. What? Jako kdybys byl oběšený v Lampionu, to spíš vypadá. Ale jak myslíš? Lead jump? Hele, jsem dostal nějakou sedmičku. Kde je tohleto? Hele, já musím mít target nějaký. A ty jsi odcházel v 16. levelu? No, zhruba. Za chvilku půjdeš, neboj. Teďka tady ještě bude jakoby jeden quest s tím, jakoby... Jsi hopka. Dobrý. Ty tam nejseš, Mikey? Co tam zvlášť? Kouknem se, jak to tady vypadá. A kliknu na internet a podívám se, jak to jde. Twitch. Enough of that. Jestli se na to vůbec někdo kouká, protože možná se na to už nikdo nekouká. A do počítače mi to jde fakt parádně, jasně, skip video, pro mě za mě. 5 lidí se kouká. Tak. Shenzhen Su, we are the descendants of Lu Lang. We sense your pain and we want to help. What ails you, Shenzhen Su? What can we do?
Když teďka mluví s tou krši, jak jsem říkal. Se želou, jo. S tou želvičkou. A teďka uvidíš to, jak tam jakoby ty, ta prostě ta vzducholoď narazila do ní a ona krvácí, víš. A potom tam budeš dát questy. Level 2 otazníky boss. Asi bych na ní radši neútočil. Nemůžu to přeskočit. Grandchildren, can you remove this thorn? I cannot do so. On začít tancovat. Of course, můžu. Škoda. But your shell is large and I do not know where this thorn could be. It is in the forest where your feet do not walk. In the forest where your feet do not walk. And you will find it. We will find it, and we will remove it. You have our word. Thank you, grandchildren. Level 14, balón. Okay. I left my tweezers at home. The thorn? I left my tweezers at home. How could such a thing cause pain to something so large? We will know soon enough. Jaká to uvidíš? Už to viděl, Krši, tu loď, Tom? Teďko ji vidím. Are you seeing what I'm seeing? Is that a boat? Is a boat. A whole airship. Bigger thorn than I was expecting. Bigger thorn. To je skřetí vzducholoď. Tam jsou alíci i ty, i horďáci tady na tom místě a díky tomu jakoby si to rozvíš, chápeš. Ale no, ty se mi objevila celá želva. No, ta bude cutscene tam, no přesně. Ten cinematický předěl. Jak je tam pak přijde vymlátit tata Lol, panda. Jaký padák. Poin. Ahoj. High five. Speak to someone very very asshole. Hele, to je obchodník, prodám. Jo? Jo. Stejně se pak pošlu goldy s účtu, ale stejně. Joj. Some problem, nigga? Yeah. Lol, ta hudba. Jaj. Daj ústa. To pryč v odsátě je fakt drsná. Je moc drsná i na mě, takže musím jít pryč. Ale je pravda, že já se 13 už jsem měl gold, no. Máš půlku? To je taky dobrý. Enough of that. That ability is not ready yet. Some crash, ha? Vidíš, tahle ta má 6 nohou. Interesting. No, tady ta želva nevěřil, co? Ne, ale to normální ne, ale ta complete concept. To se mi líbí, to je fakt moc, to je parádní tady to skákání. Z toho by se jeden. Z toho by se jeden not ready yet. O, macha, damáš. Další damáš. Jo, tady potom bude muset jít tady těma dveřmama. Bam, tady budou negroidi. Open gate. Začíná epická hudba.
We call, we change my heart, so... Tady nebo jak to je? I need to get closer. I am out of range. Můžu tím proskočit? Dobře, nemůžu, no. User joined your channel. Who's dead? The gate is jammed. Knock knock, who's dead? Let me... tak... Mě nefunguje žádná hlad design. Zhruba takhle. Nechtěl bych. Ukazuje mi to, že lokovací server je momentálně nedostupný. Co mi to hrajem úplně na poru. Hej, jak to můžeš jít? Ale vy to hrajete, Isaac to hraje. Sergo hraje. Ale co bych, Milánkovi to taky nejde, tak co to dopůjde já? Co, si to platíš těžký prach. Nechtěl bych Krši tam stát. Si platíš prachy za server a doufáš v nějakou kvalitu, když už to stojí takové těžké prachy. Jseš tu, Crescendo? Oh, tady jsou ty gři. Ano, jsou. Hele, tady je orkovka. Tauren. You don't say. Tady někde bude ten obchodník. Mám přímo všechny questy. Aha, jasně, proč ne? Bude to nějak epicky ukázané, kde si budu vybírat. Jo, potom si tam budeš vybírat tu. A vybereš si Alianci, ty hajzle. To mlčení se mi nelíbí. Jo, tady máš sbírat ty klády a ještě k tomu zabíjet ty tygry. Nebudu zabíjet tygry. Zabíjet ty. Moje, va. To je moje, to jsem viděl já první. I don't give a fuck. Zabij ho, zabij ho, zabij ho. Já nemůžu zabít tygra. Není to kláda, je to bambu. Mojky ty vžitko. Ty jsi zlý, Majky. Co mám dělat, ono mě to chce zabít. Zabíš tygry, jsi zlý. Ty zabíš Udyra. Udyra. Není Udyr náhodou medvěd? Udyr je tak, medvěd, pak je želva a ještě tygr. Ty vole, Krši, ty jsi jak malá Adéla. Úplně jak Adéla. Zabij ho, zabij ho, zabij. Ta viděla draka v tom vovku hnedka, je, co to hraješ? A říkám, hraju vovko. Ona, co to je? World of Warcraft. Co to je? Tak si to najdi. World of Warcraft. Jak se píše World of Warcraft? World of Warcraft, svět Warcraftu. Pojď mi to napsat. Tak GG, ne? Čekaj, tady už jsme mimo trošku. Zpátky. Bambu stack. Tak si měl říct, ať si najde ještě datadisk na Lord of Draenor. Počkej, když ty jsi tu buildy, jsem jí to říkal. Vole. To je možné. To není možné, s tím si jsem jistý. Neposlouchá bez významné věci, pochop, soustředí se pouze jenom na vovko. Ano, a na Diablo. Ty viděl jsi to, jak jumpl, jak ti potřeba, ten tě fakt chce. Diablo jsem nehrál hodně dlouho, spíš tak v ty dvojky. Tak jo, asi budu muset těm tygrům ukázat, kde je tady pánem. Krej zabíjí tygry, Krej zabíjí tygry. Počkej, musím najít bambus. Potřebujem. Můj bambus, zkus se jenom dotknout. Ne, tak ty, mám už dost. Ne ty Krši, tady ten negr, co mě fakt chce. Chorkinson. Kdyby jsi viděl Darkmoon králíka. Ježišmarja, nech mě, nech mě. Bum, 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 jseš mrtvej. Jeden bambus. Počkej, musím zkusit tu sedmičku. Já musím ještě jeden bambus najít. To byl nějaký burst nebo co? Hej, tohle je ta ježura nebo co to je? To je ten pásovec, Krši. Jo, pásovec, dobře, díky. Jaký nevzdělaný to muž. Jsem se přeřekl. Jo, jasně, já jsem se přeřekl. Já jsem si fakt říkal, že ježura je jakoby ježkovitá, ale... Pásovec, máš pravdu. Ale znám to zvíře. Bum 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 bum. Točí se to do kuličky a je to.
Takový technický dotaz, když použiju tu svoji Fist of Fury, jak to dává ty ultimátní damage, tak to zastunuje i playera, že jo? Tebe? No, přesně. Ne. Proč ne? A nemůže se hýbat, ale musíš představit, jak když si zastunuje a dává do nich ty pěstě, jak by je dával, kdyby byl jsem zastunovaný? No, dokážu si to představit. Přece jenom chlapci od Blizzardu. Krši, že ty chodíš odevzdávat ty questy a pak se vracíš je dodělat. Ne, já čekám jenom na tebe, víš. No, první. Prodat. Bum. Nebo že by je to aspoň zpomalilo ty hráče. To mě spíš napadlo. Myslím, že se nemůžeš hýbat, když to dáváš, ale s glyfem se můžeš i otáčet. Nech mě. Já s tebou nechci bojovat. Já s tebou fakt nechci bojovat, hoši, jako. Kill yourself. Fakt mě nechte, jako. Fakt mě nechte. No, tak makej, Mikey. Já už jsem tady. Hej, fakt mě musíš do mě atakovat, i když jsme uprostřed psy. Víte co, přežert. Hele, už mám level 15, už mám level 15. Roll či tornade, ne. 15 tu. No, já jsem 14 a 1/3. Momentum, že jo, bažino. Že jo, takový to, jak to dává ty to trojitý, nebo co je lepší podle tebe. Pověz mi to. Čekej. Řekni mi názvy těch talentů. Si nevzpomenu. Celerity. Celerity. A pak je to ještě Tiger's Lust a Momentum. A Celerity je to, co ti den hodno. Není tam něco lepšího? Já nevím, jako abych si nevzal něco špatného, chápeš mi to? Já použijem to Celerity. To je, že ten Val má o 5 sekund kratší cooldown a můžeš ho použít cyklát za sebou. Já ti budu věřit, stejně to nebudeme hlavní postava. Jau, já hořím. Kde seš? Jsem skoro tam. Počkej, a kam mám jít? Aha, já tady mám accept. Let's go find this engineer. Oh, třikrát za sebou. Urazím vzdálenosti třikrát rychleji. Ale jsi mě to teďka viděl před chvilkou online, bažinovko. Celku. Zajímavé. To se mi líbí, ten role fakt pro. Nech mě. Not ready yet. Some crash, huh? Hey, how you doing? Keep it real. I cannot do that yet. I do not have enough energy. Not ready yet. Jaký ten sváš? Krši? That ability is not ready. Aha, nebo napsat. Kreš právě odběhnul. Řekněme. Akáru udělat ty questy bez něho. I cannot guess that yet. Tak schválně, já mám sbírat tady, tak to bude pohoda. Možná. Tady to mám sbírat.
3, u toho 6. OK. Oh, kombičko. Lol, jsem se to sebral, hned se to naspawnovalo. Proč ne? What's up? Be good. Ten krišně štve. It's good to see you. Darket Horrors or Darknet Terrain Slain. Tak asi jdu podívat na ten náš livestream, jak to probíhá, protože už livestream je hodinu skoro. Krabor fun. How's it going? I hope pretty well. Welcome to the chat. Jaká bude reklama? 8 lidí dokonce, 8 lidí. Takže se teďka jste něco říkali. Jestli jste teďka něco chtěli napsat, tak mi to napište, protože já teďka nekoukám na chat. Ale teď už, ať už můžu, takže stačí říct. Než přijde crash. Se ještě podívám na tady. Jop. Tak fajn, nikdo nic nepíše, GG. Teď to začalo hučet. Jau, co je? Aha, já jsem stál v ohni. Koupnem kaše do zadku. Můžu dát. Kick. You are not party leader. Aha, já jsem ale nechtěl kick z party, já jsem mu chtěl dát kick do asshole. Nothing so good happened. A to jdu zabije. Když tu crash není, tak tu není. A budu zabijet ty ty. Co dělá ta sedmička? Je zajímavé co? Sedmička je taunt. Aha, taunt jo, to je fakt hustý. Můžu ji použít jen tak random. Aha, já si mi takhle pěkně na sem nalákám. A pak je přehoduju. Bum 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 bum. To se mi líbí, to je ústý. To bych si nechal líbit. Tady běží další, ale vlastně můžu jenom čekat a oni můžou přibíhat. Tady jsem, pojď po mně. Čeká při to, přivolám tamhle. Oni sice chodí, ale oni mě zabijou po cestě, což se mi fakt nelíbí. Tady jsem. Blackout. Haha. Aha. Mail, to já nemůžu ještě. A nevím vůbec, dá se na mankrát mail? Ne. No, pointless pro mě teda v tom případě. Boom. Boom, boom. Čork jsem stav. Jsem tu. Výborně. Co mám dělat? Něco zabijet, tady, musíš zabijet tady ty tyž. No, ještě něco sebrat asi. Ty dynamity ještě musíš sebrat. Už
to vidím. Tyjo, sotva přijdou a už sem naházej dynamity, ne? Ne, no. Já nechci zabít toho pásovce, on je hodný. Oh yeah. Bam. To se mi líbilo, poslední hit tak byl takovej ten huč. Přičetl se ti to, Crashy? Co? Ty, co jsem zabil, přičetl se ti? Jo. Speak to, teď půjdem za Aliancí. Hej, ale furt nemám 15. To je divný. Mám půl levelu mi schází. Už dostáváme 200% expu, když se koukneš na to, když se koukneš na bar. Ne, já dostávám 100. To je divný, to je divný. No, Mr. Bažino vysvětlí. 200% je rester bonus, to je jenom za zabití mobky, za kvot to není. Těch 300% bonus to není vidět na tom baru. Aha, tak to je teplý. Je to od začátku, co jste v partě. Crashy, Crashy! Vidíš Aliance? Pěkně uhlazený, pěkně čistý všechno. A mají tam... Nemůžu, jo, už to má acepnout. A mají tu i pěkný holky. Tak. Teď bych tu měl něco udělat a nechápu, z jakého důvodu se mi tu neukazují questy. Low level? Hej, tady nad tím se mi neukazuje bar, ten vykřičník. Já to normálně mám. Proč nemám? Počkej ještě jednou, accept. To je divný, teď máme, ty máš menší level než já. A mě to píše low level. Vidíš to? Se ti to vymstilo, musíš začít tak zpět od začátku. Počkej, jako ty máš ten quest nebo co ti to píše? Ne, je to tam stalo low level, když jsem to chtěl. Jo, takhle. Jo, to tak je, to nemůžu taky. Moc vysoký, ne, ty už máš vyšší level, než po jaký ten quest je účinný. A on mi ho stejně kršelé to poslal. Ježíš, jak když najdu na mapu, změním to, to nastavení, abych to tam viděl. Já nevím, kde to je, ale je to tam show low level quest. Jo, aha, já je nosím. Já tohle. Low level quest. Proč jim pomáháme, když nám utočí na želvu? Šmejdi. Neutočí na želvu, oni tady jenom přistáli omylem. Krši, proč tam jdeš zpátky? No, musíš nosit ty, ne? Ty jo, těla. Jasně. To byl pěkně teplý quest. Můj! Hej, šmejde. Mě to ani... Můžu tě sebrat, prosím? Oh, já s tím tělem můžu skákat! Oh, jaké to skrouhnutí cesty. Hop. Vyskoč. Děkuju. That ability is not ready yet. Hele, tady mám ještě sbírat bedny, to je taky dobré. Čork. My to tady ještě dokončíme za tu jednu hru. Livestream, kill me. Return to Devora. To je tamhle. Nechci teďka zrovna nikam jít. Čork. Tak, v rychlosti, jenom v rychlosti. To tady potom bude ten epic fight vlastně. I do not have a target. Tady jsou nějaký mrtvoly. Ale nemůžu sbírat, proč? Jo, aha, jak ty se sebral, tak mi se přečetli. Mhm, dobrý. Tormenor Slain. Aha, ty taky máme zabíjet. Co děláš, Crashy? Čekaj, něco slyšíš.
Epická pandiška. Ke všemu se musím připortovat, teda přihopnout. Hop. Nice one. Ty hajzol. He's mine. Pěkně epický. Hele, nějaký poťák. 80 healů, jo? To je teda fakt hodně. That ability is not ready yet. Hezký. Potřebuji tu zabít ještě pár negrů. Jo. That spell is not ready. Not ready yet. That ability is not ready. I do not have a target. Ah. A oni jsou vlastně ještě ve druhém patře. Tam bych taky mohl chodit. Bam. Bum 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 bum. Hele, sekira z ní padla. Pointless, ale proč ne? Hele, tohle mi dá plus 7. Nice. Bych se taky mohl všímat, že tu mám nový věc. Jop. To kolik je tu těch pater? V tom vrchním ale asi nejsou, co? Jsou ale dokonce. Hajzlové. Hell yeah. Boom. Boom. Hotovo. I need to target something first. Svag. I need a target. I need to target something. Krši? Mhm. Jdeš? Čekej. A ty jsi kost ještě nedělal, jo? To je špatný. Low level. Čekaj, jsem ty questy udělal, to krši to píš, low level. Co ti to píše u toho questu? Low level. Jakoby vedle toho questu, názvu toho questu, tak to znamená, že ty máš moc malý level. Ne, moc malý. Ty máš vyšší level, než po jaký ty questy byly určeny. To znamená, že třeba děláš level pro, quest pro level 11 s levelem 16. Je prostě, jsi už přesáhl. Tak to je rychlý, no. Krši? Ty nehraješ? Protože něco zjišťuju. Zjišťuj. Když stojíš vedle mě, tak ty questy odezdám. Když jsem možná přišel nějaký XP, ale on jich ještě bude dost. Ach jo. To je vlastně ten, co to bylo. No, teď musím zabít toho bosse. Krši, jsi ty questy nedělal, viď? Joha, ty tu nejseš. To by mohlo být možná ten problém. Ty už zabíš tu? A to zabiju. Já tam nejsem.
Sakra. Sakra. Dává damáž. Až to nějaký keep busy, já ho zabiju prostě. Když se mi to možná bude ještě, se mi to vymstí. Kill him. Vidíš, a odešli. A je to. Not ready yet. Aha, jenom to můžu zda tamhle. Kill me. Já mám 0,99 gigabitů za sekundu. Upload. Shenzhou Thorn removed. Hele, tady už mám ten cinematic, krše, už bych na tebe asi měl počkat. Jestli teda chceš. Ti to trvá epicky dlouho. No můžeš, chvilku. Didi. No jo, jenže mi pak přijde do takový tý fáze, kde to je fakt na dlouho a hodně složitý a... And I hate it. Asa, this is our only option. We blow the ship free, then we heal his wound. We have no other solution. If you stop this, then maybe we can come up with one. So we just wait until we think of something? Shen Xinsu is dying. Doing nothing risks everything. User disconnected from your channel. Dobrý jsem to. Takže... Tady jdu na cinematic. Gee, if this is what you must do, I will not stop you. We could lose everything. I hope you are right. A, ah, tady bude cinematik. Si bych měl odskočit pryč. His wounds can be healed. I hope you can forgive yourself for what you have done to him. No, teďka musím to zachraňovat ty Protect the Healers, než pohýlujou tu. Oh shit. Jo, takhle. Já je mám vykopnout. To jsem mohl vědět už předtím třeba. Goodbye, motherfucker. My jsme v té samý tý. Oni pak nakonec snad umřou všechny ty ne? Ty healeři, já teďka nevím.
Když jsem to hrál, tak jsem to stejně nepochopil moc. Já nechápu, proč jsou na té želvě, tak proč by jí sakra... dementní. Will cover, teď nic neumíte, vy nemůžete nic cover. Vy těžko budete něco cover. Boom. Boom. Jo, healuje to dostatečně. That ability is not ready yet. Už to docela dá, já jsem to totiž před... Asi jsem to pochopil špatně, takže to nedopadlo dobře vůbec. Nebo tady se mnou ještě nějaký jiný asi, jo. Dobře. To bude ono. Healers active. 6 of 20... 12. Dobrý. Dobrý to. That ability is not ready. Ty jsou dokonce ty hordiácký hajzlové. Krši, ty už dáš ty questy? Mhm. GG. I cannot look that yet. Tak už mezi tím budu u výběru frakce. Už to bude, už bude skoro oživená. Hathap. Tak už to je. I need a target something first. The time to act is always now. Cinematic v ozovkách. Oh, nice. Shenzhen Su will be okay. Jsem líbí, jak projde to těma, ono se to uzdraví, to je úplně masivní, fakt pěkně udělaný. Return to, aha, teďka se musím vrátit k tomu Nigasovi. Čekaj, co řekl, že Hearthstone? Teď si budu muset vybírat frakci. Bam. Ježiš, já jsem tady nahoře, jo. Je, to jsem si fakt pomohl teda teďka. Co ty kreši? No, už jsem 15 konečně. No, to mi došlo pomalu celkem. Had. Oh, no! Tady už bude teda ten výběr frakce kreši, takže GG. Takže kam půjdeš? Půjdeš Kalikum? Krši, Kalikum, no. Výborně. A já si udělám nějakou hordici. Ať to je fér. A já mám nějaký ženský taky, ať... mají feministky radost. Oh yeah. Oh yeah. Numero uno in Italia. Ah, kalhoty. Nic moc. Dobrý. Cooldown, tyhle sakra. Jsem tam měl doběhnout ze spoda, to by bylo lepší. Ale to se mi zdalo i minule, já nevím proč. Prostě mi to nedošlo. Počkej, já to nejdřív prodám a počkám na tebe tady, protože za to ty 2000 expů, já nevím.
Nevím, jestli bych pak třeba nemohl dostat víc. Nebo to ještě nebude ono, to je taky jedna z možností. Jo, tak je to ono, tady už je výběr frakce. Momentos. Já se podívat někam. Už to budeš mít tak nějak, Crashy? Jaký quest teďka děláš? Zabijím těch hodně lidí. Aha, a ještě nejseš po tom cinematiku, že ne? Jsem už po tom prvním. Jak odpálil tu loď. Jo, dobře. Lol. To je hezký. Hrad. Je tu nějaký obchodník, prosím, tady. Ahoj. I have traveled far to assemble these goods. User joined your channel. Kdo to je? To zatpět nefunguje. To bych nechtěl. To je to nepříjemné vzhledem, protože se 10 minut je wait. No, tak to bych nechtěl. Nate raid. Kurva, skvěle pauza, místo toho si zapnu zaklínače. Nebo si zapneš UDK. Nebo. Ne, už si to aspoň nainstaloval, nebo ještě ne? Už jsem to zkoušel. Jo, vlastně jo. A? Teď jsem to nějak neskoušel, protože jsem byl u táty a teď jsem hrál WoWko a teď live streamuju. Tak než Crash přijde, tak se podívám na nějaké komentíky, spíše ne komentíky, protože já je neuvidím, takže rychle pište nějaký komentíky, než odejdu zase od tamtud, protože já to nemám zaplý. De bažina, co jsem to udělal za obličej Crashy? Jsem našel. Jsi mohl vybrat, když tak, kdyby si chtěl mistře. Teďka se podívám, to bažina. Když řekneš, tak je tam můžu dát jinačí ikonku. Myslím, že by to bylo lepší. Ale musíš si ji vybrat. 16x16, to víš, ne? 5 lidí, nice. To je přesný počet a dobrý počet. To si teda píšem z chemie. New Alice. Motherfucker. Už to udělal? Jdu si vybrat. A už jsi v tom paláci? Ne. Teprve běžím od té vzducholodě, která už tam není. Jasně. Tak schválně, rozvrh bakaláři. Zítra, počkej, já na tento týden. Oh, zítra můžu spát díl. Jo, takže je to tam. Jo. Máme černýho na SPVčka, jo. já mi ten mladý, neboj. Tak to je hustý. To nebude mít češtinu, jo. Počkej. Je to ten mladý, nebo není ten starý? Ne, to nemusíte. Mohli bychom si teda dostat známky z mechaniky, protože já jsem to napsal celkem slušně. Uvidíme. Krš, já bych tě mohl nasamonovat vlastně, když už tu stojím. Ať nemusíš jít 2 kilometry. Jít jenom třeba kilometr. Ale teďka, jak se přesunu do těch vanil lokací, tak to bude GG. Komplete. Accept. Tak a teďka on bude blablabla a na konci řekne and you mají něco. What you want to choose. Your journeys are not done. A kliknu buď na Alíka nebo na Hordiáka. Jo, tam se ti objeví taková velká tabulka přes celou tu. Ale podívej se na toho Taurena a na tu ženskou. No, tu ženskou bych pozval na večeři, ano, přesně tak.
Kdo by si chtěl, aby tě radši chránil? Řekněme, co to je. Co je ona? Kapitánku radši, než tady toho trola. Mně se to prostě nelíbí. Hele, Krši, my jsme teďka vymýšleli tu hru, jo, s tím debažinou. A shodli jsme se na tom, že já jsem to dobro, ne to zlo. To je složitější, to je promakanější, ale prostě já vždycky volím to dobro. V uvozovkách, protože Aliance není dobrá, že jo. Ale když si to tak vezmeš, tak přece jenom hnusnej, špinavej, smradlavej Tauren, anebo hezká holka, která má jako, která má pěkně vymodelované kontury. Čau. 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 Choose your faction. Jo. No. Nevím, je tak... I'm ready to decide. Napínavé. Jo, Krši, teďka klikneš na ně a choose your destiny, the Alliance, the Horde. Já už jsem na to klikl. Join the Alliance, jo. Join the Horden? Ne, join the Alliance, říkal, neser mi. Horden, jo, tak, když chceš Hordu. Your friends plays for the Alliance faction, join the Alliance if you want to play together. Ty už jsi vybral? Ne, ty jsi vybral? Ne. Tak si vybral. Za Hordu život položím. To mi nedělej, Krši. Ale jsem u Elíku, no dobře. Výborně. Kecam. Tak si nasr, já budu hrát. Já jsem u Elíku. A teď tě neslyším, je tam cinematik. Cinematik, jo! Fajn. Někdo mě backupuje. Dobrý. To bude asi Globísek nebo Buggins. Buggins. Tak, výborně. World of Warcraft meets of Pandaria. Hello. User disconnected from your channel. Who was that? Bažino. Krešice. Speak with... Ježíš, to až tamhle, jo. Počkej, já se tě musím přidat ještě jednou do těch přátel, ne? No. Ale Krši, no. My nejsme ani v tom. Krši? No. Jsme v ruku. Tak, já za chvilku to stáhnu. Přidej si mě ještě jednou. Dobrý. Krešice, Stormwind City. Dobrý, už se máme. Ono nás to jenom dalo pryč, protože jsme byli to. Čekej, tady, do jaký lokace chceš jít po tomhle, nebo jestli vůbec chceš hrát ještě? Vás se tady projde po Stormwindu, jestli se nějak změnil a... Určitě. To ty nemůžeš vidět, Mike. No hele, zeptej se do bažiny, který tu teďka není a on ti vyjmenuje přesně každý pixel, který se změnil. Sadím na to trenky. Kdyby byla v sásce něco lepšího, tak... ...i sadím. Moje. Not ready yet. Join the ghoul! Kdo to je? Druidix? Co to je? Life for a dream. Decline. Hele, tak to... Vy máte domluvenou nějakou guildu nebo něco? Máme. Jo, no. Mr. Debažina nás pozve. On má vlastně ještě jednu, takže... Když chceš potom nasamonovat, jestli teda to je už nakuldovaný. Není, aha. Proč za mnou furt běhají tyhle ty dva? Může oni s tebou jdou? Mike. No. Mikey? No. Chceš to do té guildy? Ano, no tady s tou, no jo, ale do jaký jako, víš co, ty jsi říkal, že máš vlastně ještě tam tu jednu. Do ty, kde mám Mina, kde máš Hunter, do ty party. Jo, a počkej, takže ty jsi dal toho Worgena do tý svý, jo, nebo jak to je? Jo, kvůli tomu abych neměl ten X-bonus, abych ti tolik neutíkal. Jo, vlastně jo, no tak tam, kde je můj Hunter, tak to dej.
Já jsem se. Tak mě pozvi. A Crash je taky asi ne. Rovnou. Jak se jmenuje Crash? Crash je Crash. Ne, Crasice. Kras... Crasice. Crasice. Aha, počkej, já bych chtěl počkat na tebe, Crashy. Já tak... běžím odevzdat quest, no. No já vím, jdeš za tím pánem. Asi teď za toto tancůného trůnu. Who was that? Zulín bude pomstěn. Aha, on... Jo, on je vlastně asi na raidu. Mr. Bažinov. Are you there? Jo, hele, tady dělej ten quest. Tomu jsem se ještě dostal ani s Hunterem. Crashy! Crashy! Join the Alliance. Jo, teď asi musíš to jít. Teď jsi mi to poslal. Stormmeter Tripatria. Jo, tam myslím, že jsem, že jo. Tady doprava. Bažino, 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 bažino. Řekni mi to. Tripatria, Tripatita. Já myslím, že tam jsem, že jo. S tou pandou druhou. Můžu se zeptat, o kolik je spožděnej ten stream? O skoro 20 sekund, možná o 10 sekund, nevím. Jako kdo to má? To je různý. Mě se to strašně řeká. Podle toho, jaký Twitch má, jaký má Twitch náladu. Nechtěl bych, aby se mi to sekalo, no. Jaké používáš bitrate? 2600. Jo, tady už zatím, jo. Ano. Jo, je normálně. Tripatit. No. Tripatita, co to je? Tripatita, no to je ta gilda, myslím, já myslím, že jo. User joined your channel. Je to ta gilda. Nejsem na raidu za druhé, ano, je to ta gilda za třetí, jelikož se nemůžu lognout, tak musím tě nabrat ty, musel jsem to udělat přes někoho jiného. Aha, teď mi to dalo pryč, proč? Si tam je jistá čekací doba. Ty vole, zrovna když to řekneš, že já to chci to kliknout, tak to zmizí, jo, to snad ne. Once more, please. User disconnected from your channel. Ty vole, Bažino, ještě jednou přísám, vole, jestli se odhlásíš, kurva. Jestli to uděláš, Jacky, tak přísám, kurva. Je ti to jasný, takže shut up. Kurva, co nechápu. No, nech ho bejt, nech ho bejt. On ti nic neudělal nikdy, tak ho nech bejt. A furt se loguje jak šulda. Ano, udělal to třikrát za hodinu. Třikrát za 10 minut, co jsem tu. No a co, mě to nezajímá. Tak to bylo hustý. Teď ho musí skillnout. Ještě někdo něco? Je tu někdo, ještě furt. To mám zabít. Jeho, jo? Jo. To mu to furt dávat dodge, než ho jakoby hitneš, víš. Já ho nehitnu, takže mu nemůžu dát ani žádný ten spell. Dobrý, no. Lol. Jsem ho hitnul. Jako, jak koukaj. Nice. I haven't felt like this in years. Don't worry, my new friend. Don't worry, don't my new friend, Mikey the Monk. A fighting spirit like yours is welcome in the Alliance. Now, let's get to business. Stormwind is reborn. Tam si sednu já, ty šmejde. Bylo 16. To je místo pro krále. Crashy, chceš jít? A nebo královnu. Zoom out, čekej. Red Ridge Mountains, tam už jsem byl, Crashy. Jestli by ti to nevadilo tam nejít. Když nevím, kam jinam bychom měli jít teďka. Já už bych to ukončil, je 8. Jo, Lochmodan. Já bych si šel zahrát i něco jiného ještě. Dobře. Tak jo. Třeba takový GTAčko. Na který jsem našel CDčko. OK. Tak jo, tak.
Ahoj papa, všichni na streamu. Čau. User joined your channel. Kež nezdraví, takže čus. Čau.